A celý náš domeček přivezl nám frajer Radeček. Iva, maminka Iva, určitě já se na tým sám pohádku o Šíkové růžovce. Znáte, že? Jak se tam vyměla ta komise? Santa, že jste ho vzpomněla. Pojď za to, Santo. Prosím tě, Santo, řekni nám, jak jsi tady teďka říkal. Líbilo se mi tu moc. A co by si chtěl vzkázat všem rodičům a dětem? Chtěl bych jim vzkázat, aby si užili krásné vánoční svátky a šťastný nový rok. Tak to je, ta maminka by mohla hrát na trumpetu, teda babička, pardon. Ty by si mohla hrát na flétnu, na tom flétnu, ano. Maminka líbala se. Zatroubil na nás Santův Radku, teda Santův řidič Radek. Kamion nám odjíždí, takže mu zamáváme. Ahoj, Santo. Zavolejte, ahoj ještě, ahoj, zavolej. Ahoj, to je krásný. Santo, kamion nám opravdu odjíždí. Já vám musím za všechny zjistit. Potkám ještě jednou šťastné a veselé vám. A přeju vám a jak rodičům samozřejmě, ať jste taky. Čau. Mějte se moc krásně, dětem ahoj a dospělákům na shledanou.